Dobré ráno a já vás vítám u nového vlogu. A já jsem si ráno vyžehlila vlasy. Teďka mám hotovou skincare a řasy jsem si udělala. A teďka se jdu namávat a za asi 20 minut mi začíná přednáška a máme dneska online. A potom mám schůzku kvůli bakalářce. Takže to jsem se teďka snažila jakoby něco vymyslet, něco jakože sepsat, ať tam nejdu úplně s ničím. Mám z toho strach a jsem z toho nervózní. Hodně. Takže proto jsem si vyšelila vlasy, abych se cítila líp. A tak. Jakože z té schůzky mám, nebo ne strach, ale jsem z toho jakože nervózní. Doufám, že se s tím pánem dohodneme a bude to v pohodě. Zase jsem si nevzala čečky, takže na sebe nevidím. Jakože věřím, že spousta lidí vlastně vůbec neví, prostě třeba co studuju. Tak já studuju informační studia a knihovnictví. Jsem teďka ve druháku a příští rok budu dělat bakaláře. Ne, že by to bylo vyloženě něco, no není to nic, co by mě naplňovalo, nebo tak jako závidím lidem, který jakoby si najdou nějaký takový obor, který jakože je jako něco, co je naplňuje a prostě vědí, jakože to chtějí dělat a prostě chápete? Já jsem to nenašla. Já jsem prostě před přijímačkama, nebo takže když se podávaly přihlášky, tak jsem prostě projížděla obory, jaký existují. A podala jsem 3 přihlášky. Ale já to nechávám tak jako volně plout. S tím, že se prostě uvidí, co se mnou bude. Co mi jde, je prokrastinace, jako v tom jsem fakt dobrá. A musím na tom jakoby začít pracovat. Protože tohle je to se mnou špatně. Využiju nástroj Science. Když jdu na schůzku, jsem hrozně nervózní, protože já jsem tam pána ještě třeba nikdy jako neviděla. Takže vůbec nevím ani jakoby za kým jdu. Takže ideální. Každopádně snad to bude v pohodě. Snad jo. Teďka jsem přišla z té schůzky a ta schůzka byla nakonec v pohodě. Nevím, jestli po ní jsem moudřejší. Myslím si, že moc ne, ale ten pán byl milej. Ale no, musím se nad tím stejně prostě zamyslet a udělat to a pak to s ním až řešit dál. Každopádně byla jsem ještě v Lidlu, takže vám zrovna udělám haul potravin z Lidlu. Tousták, chleba, kupujeme šumavský chleba, potom tady mám tentokrát polníček, rajčata, mražený višně, protože měli ve slevě, banány, borůvky, protože je měli taky ve slevě, perlivou vodu, protože jsem dostala chuť na maču a mám chuť na maču s vodou, ne víc než maču s mlíkem, to je jedno. A selský jogurt, jedině selský jogurt, nejlepší. Palouček, druhý palouček, sýr a
2 mlíka, protože tu už nemám. Protože tady už nemám žádný mlíko. A potom poslední věc. Poslední věc je melon. Protože tam měli taky ve slevě. Takže žlutý melon. No a já se jdu teďka, já nevím kolik je hodin vůbec, podle mě tak 2 pryč. Nějak po druhý, takže přemýšlím, že se udělám maču. A potom půjdu něco dělat do školy. A ani se mi teď nechce jít pro vodu. Na jakoby provodu, protože tady teďka pracuju a chodí furt tady ty dělníci. Takže se mi tam teď nechce ani chodit. Je ideální. To, že jsem si nevzala... To je dobrý. 12. A já se blížím teď na kolej. A tak. Takže těším se na spánek. Dobré ráno. Já si jdu teď udělat snídaní a potom mám dneska jednu online hodinu. Já teďka sedím tady u seminárky, seděla jsem u toho před obědem a teďka po obědě a už vlastně několikátý den a prostě nemůžu se hnout, vůbec jako to nejde. Každopádně vzala jsem ty čočky, protože se chystám, že půjdu běhat za chvíli. Jakože nechce se mi, ale říkám si, že půjdu. Já prostě nemám vůbec fyzičku a potřebuju, nebo chci ji prostě mít a chci uběhnout jako hodně kilometrů. Nakonec jsem se rozhodla, že jdu zrovna a že už to nebudu odkládat, takže beru sluchátka, jdu je rozmotat a běžím. Jsem extrémně spocená, ale mám ze sebe radost. Běžela jsem 4,5 kilometru. A já vím, že pro někoho to je jako málo, ale pro mě je to úspěch. Ale teda co to, tak já se fakt neumím oblíkat na běh. Bylo mi extrémní teplo, takže extrémně. Měla jsem tričko a tuhle bundu a bylo mi hrozný teplo. Jdu vám ukázat, co jsem včera dostala. Dostala jsem kombuču, ne magu, a dostala jsem domácí kombuču. Takže se těším, až si ji večer dám. Když budu koukat na jednu rodinu, tak si ji k tomu piju. A no, těším, jen vám to teď chtěla ukázat, kdybych na to pak zapomněla. Podívej, Rosy. Jdu si dát masku, jdu si dát tohletu. Ještě jsem ji neskoušela. Doufám, že tohle je správná část. Jakoby stihla jsem telefonovat s babičkou a s mamkou, takže jakoby to jsem stihla. Ale teďka si dám masku a půjdu se pokusit něco dělat. Jsem se snažila pochopit tento úkol a zatím se mi to nepovedlo. Přemýšlím, jestli si dám tu kombuču teďka, nebo až potom večer. Ale si ji dám teď už k večer. Jsem na ní zvědavá. Doufám, že bude dobrá. Nakonec jsem si asi půlku té kombuči dala. Teďka pak tady mám salát a chleba a jdu se koukat na ulici. 19, když se mi narodil. A dobrá. je to opravdu to. Ráno.
jedu teďka do školy, jdu na tramvaj a teďka mám 2 přednášky a pak mám velmi odpoledne a pak zase večír jeden přednášky. Nechce se mi tam. Nechci. Ještě musím zaplatit 800 na exkurzi. Já jsem teďka přišla ze školy, byla jsem si ohřát jídlo, to, co jsem měla včera, a jdu se najít, jdu si k tomu něco pustit a dneska ještě mám školu večer, nebo jakože od asi 3:45, takže tam se chystám. Ne to, že by se mi chtělo, ale hodilo by se to. Takže tak. Jdu do školy. Jdu na aplikovanou scentometrii. Nechci se mi, ale zvlášť, jakože mě tahle přednáška nevadí, ale vadí mi, jak je od 3:45 do 6:45 prostě, že kdyby byla dřív, tak mě tahle přednáška prostě nevadí. Ale jak je to takhle dlouho, tak mi prostě vadí. Takže tak. Beru bundu a jdu. Zítra jdu domů. Takže taky nic nestihnu. Chci se mi z toho brečet, jak jsem neschopná. Takže reálně já jsem neschopná něco dělat. Nic, běžím do školy. Doufám, že přijdou holky. Dobré ráno. Já teďka dobaluju věci a běžím do školy. A ze školy zrovna pojedu domů, takže bych měla být doma o půl druhý. Musím si koupit ještě jízdenku. Já vůbec nevím, co potřebuju. Já tohle přejíždění fakt nesnáším. Jakože prostě... můžu potřebovat všechno, ale nemusím potřebovat vůbec nic. No, ani nevím, jaký má být počasí. Jestli si mám brát bundu, nebo jestli mám jít v mikině. Ale asi si bundu vezmu. Jakože přece jenom může být zima. Ale teď mi podle mě bude teplo. No. Běžím. Každopádně beru batoh. Beru tašku. Klíče, sluchátka a jdu. Už jsem doma. A teď jsem byla s Poltíkem venku a tak chvíli přijde Jonáš domů. Ne sám. To ne, ale Filip ho vyzvedne. A tak. Taky. Jo, povedli se ti? Jo, protože já nejich pasauka. Chceš ještě? Takže jste si dnešní vlog užili a budu ráda, když mi dáte odběr nebo napíšte komentář nebo cokoliv. A doufám, že se uvidíme u dalšího vlogu a v tom dalším bude i Majales a tak podle mě, takže tak. Mějte se